Folklor a městské legendy mnoha mostům po celém světě připisují tajemnou pověst, nezřídka protkanou výstrahami před zlými silami. Mosty jsou také mnohdy kulisou pro nejrůznější ducharské příběhy s tragickým pozadím. Vyprávějí o nechtěných novorozencích, kteří jsou nemilosrdně vhozeni do ledových vln rozbouřené řeky, sebevraždách z nešťastné lásky, mrtvých, zavražděných do konstrukce při výstavbě mostu, nebo dokonce o dělnicích pohřbených v jejich pilířích zaživa. Napříč Spojenými státy se vypráví legenda o pitvorném stvoření, monstru s napůl lidským a napůl kozlým tělem. Spatřit ho lze zejména v Texasu a ta vůbec nejděšivější setkání se odehrávají nedaleko starého Altonského mostu u města Denton. Většina z těch, kteří kozího muže potkají, však nikdy nebude moci o svém zážitku mluvit, neboť jsou buď mrtví, nebo zmizeli beze stopy. Podobné případy jsou tu tak časté a obavy z dalších útoků kozího muže tak silné, že vedle starého mostu časem vzniká nový. Zmizení nešťastných obětí přesto pokračují. Starý železný most z konce 19. století je totiž sice uzavřen pro automobilovou dopravu, která se přesunula na nový z roku 2001, ale zároveň se stal oblíbeným místem pro pěší výlety. Železniční most táhnoucí se ve výšce 21 metrů přes údolí Whitley Creek ve městě Avon v městské státě Indiana byl vybudován v roce 1850 irskými přistěhovalci. O půl století později je ale stržen, aby byl na stejném místě vybudován most nový a větší. Dokončen byl v roce 1908. Masivní konstrukce se čtyřmi páry kolejí je nyní výrazným bodem zdejší krajiny. Avonští jsou na most patřičně pyšní a zejména o podzimních měsících vyzdvihují jeho romantickou krásu. Jeho historie však tolik romantická není. O tom svědčí i jeden z dlouho zakořeněných zvyků, kteří místní dodnes dodržují. Vždy, když ve svých vozech projíždí silnicí pod mostem, hlasitě troubí. Jen tak prý mohou přehlušit nervy drásající nářek jednoho ze zdejších duchů. Na mostě či pod ním lze prý potkat nebo alespoň zaslechnout nejméně tři různé přízraky. Od dokončení první stavby uplyne sotva pár let, když se v Avonu začne mezi místními proslýchat, že na železním mostu straší. Ozývají si tu výkřiky a sténání. Hlas zcela jistě patří muži. Z jednoho pilíře údajně také vychází zvuky, jako by na něj nebo někdo zevnitř bušil. A později se přidává ještě zjevení mužské postavy. Občas se prochází po kolejích a snaží se zastavit jedoucí vlaky. Původ těchto jevů zřejmě pochází z jedné či dvou nešťastných událostí, o nich si místní vyprávějí. Už při stavbě prvního mostu se odehrává tragická nehoda. Když dělníci budují pilíře, dělají to tak, že do dřevěného rámu lijí beton. Osudného odpoledne se pod nimi zřítí plošina a jednoho z dělníků vymrští do hlubokého mokrého betonu. Muž zoufale buší na dřevěný rám, ale není mu pomoci. V tvrdnoucím betonu během několika minut umírá. Vedoucí stavby na místě rozhodne, že pilíř nebude stržen a tělo mrtvého muže se stane součástí mostu. Je to právě jeho duch, který se prochází po kolejích.